je prd, ale třeba tam něco bude. Takže Pájíku, jak se vede? Ty jsi mi rozmazal. Výborný. Díťo, vysmátá, jako vždycky, strýdá. Ospalý jako vždycky. Ospalý jako vždycky, teta. Bez dokladů, počkej, jak teta, která ty seš? Která ty seš? Jsi jediná s flaškou tady. A stričku, co to tady upravuješ? No. To rozbilo. Máš to rozbitý? Je to nějaký rozbitý. Teta vysmátá to. Nebudu mě mít rádi, já to vím. Tak. Mama jsem si ještě dneska nepopovídal, tak co Honzo? Naladěnou dneska? Naladěnou? A něco? Kde máme průseráře tady? Čukálista, musím říct, dvakrát se čukal, než se na to zapomene, potížista. Tak. No, tak nám to asi začíná. Tak a první kroky, ano. A to už jdeme, anebo se budete teprve startovat? Teď zrovna. Výborně. Byl takový ale nějaký, no. Čekal jsem za větší slávu. Můžu ti třeba na tvůj počest rozpítlat. Ono se ještě totiž musí zjistit, kterým směrem. Aha. Takhle. A protože je mlha, tak je to jedno. Jdem podle budoly, tak to je pak červený. A jo. Tak uplynulo 10 minut a jsme tady zase zpátky. A jdem. A bohužel žádné komentáře, vždycky něco hezkého mě povězte. Si to zkracuje Pájík. Zabalí jedině baterka. Ale na kartu se... Máš tam právě zbata. Ještě 3 hodiny 15 si s váma můžu povídat. Ale my jste budeme tak 10 vteřin nebude. Jste byli na mě vždycky zdy, já to vím. Se nám běháš, víš dneska. Ty prďo. Vidím to na 70. A jsou to krásné čisté záběry. Ani ta mlha už nevadí. Už mi tam lesli. Jsi jak na vycházce, ne? Jak když jsi školkou. Koukaj, jak jsi školkou na vycházce. Nemůžu si pomoct, nemám na to, abych vás předběhl. Takže vám budu furt točit vaše zadky. A teď pozor, změna, otočíme se. A chvíli vaše předky. Hezky, někdo nám chybí. Tentokrát mám úplně jiný zadky, protože jdou všichni hrozně rychle. Ale já mám v zásobě rodinu Kurkovic. Nějak se jim nechce jít, nebo co? Šlapou. A zvesela ještě. Jdeme 3. kilometr, zapomněl se podotknout. Nech toho, furt tě beru. No jo. 3 kiláky máme za sebou, no to je bomba. Co tam máme dál? Hradčany na letiště kousek. Tady jdeme kam? Už je asi nedohoním, ale nevadí. Koukneme se, co by tady bylo jiného zajímavé. Les. Ale hezký les. No je to tady hezké, ale nesmím do toho moc funět. Kudy jsme vlastně šli? Tudy. Jak by řekla CNN bez komentáře. Vypadá to na siestu. Se mi to trošku klepe, ale už se blížím. No jo, pohoda. Člověk se chvilku zapomene v lese a tady už se zase jí.
To je možná ono. Jsme jim vždycky ujeli a oni nás chytli v první hospodě. Takže jsme na 4. kilometru, pokud dobře počítám. Přišel hlad, jdeme hodinu. Je fakt, že posledních 20 minut jsem vás dobíhal, teda já jsem se tam kochal chvílema. A bohužel jsem se dokochal téměř. Ale Ráďo, máš na svál toho černého. Hele, já jsem to 3krát jsem to měnila, protože vždycky mi každej napíše, proč jsem jako černou. Je to naštěkný, no. To fakt není schválně. No fakt ne. Já myslím, že to je tvoje jako tvůj druhý já. No je, ale To je Wesley Snipes, ne? najela jsem to. A to je Wesley Snipes, ne? Co tam máš už celá léta? Taková hrůza nekoukne. Já už jsem na to koukal, no. To je velká hrůza. Já jsem myslel, že to je jako Ale já pak jsem to tam nikde nenašla. A pak jsem to tam někde našla. Ale já jsem ti to i A jednou, měnila já jsem ti to i A jednou ono měnil. mi furt. Tak mi to tam nějaký kamarád asi mění stále zpátky na černocha, nebo já nevím. Já si asi založím nový účet, koukám. Budeš rozmazaná, nedělej to. Hlavně mě vyjněte se mi. Já mám mák mezi zubama. Kouzelný kraj. Na koho se čeká? Klepeš se mi. Mě nedostaneš ani slovo. Já si myslím. Děláš si z toho němou grotesk. Jo, souhlasím. Tady jsou další. Pojď nějak točím. Je, tady ta je. Tak, stačí nezakopnout a přejít. Takže kde jsme? Rečany. Loví. Trasič. Já už nemůžu. Oprava. První oprava z obuvi. Narváno bude, no. Trošivky si natoč. No. Jau. On mi zničil celý film. Ty brďo, to je cesta. Já tam podívat. Oni si zase vymysleli trasu teda. No vidíte, že to jde. Jak good? Točím tě, jak fotíš. No, to je dobře. A ještě se podívám, co fotíš. Romantiš. Oh. Naopak. Oh. No, což mám taky. Skály. Ještě ten zoom mě vadí. Zase funím. Je to ležení u televize. Zas mi zdrhají. Tady se nedá vůbec točit. Moc se mi www.vševěd.cz. Klepete se mi. No tak tam prostě nebudeš, no.
Jau. Nechte to otacení, nebo vás vymažu. Řehole. Fuňme v rytme. Už jdou. Přepadení. Konečně mám někoho zepředu. Jo, vlastně paparazzi. No, po jezero. A jsme tady bloudili a měli jsme tu asfaltku. Teď už nefuním sám, teď už jsme na to všichni. Že? Ano. Že? Jo. Výborně. Tak, něco málo neřádstva si natočíme. No vítěz, honem. Hlahol, vítězný hlahol. Jo. Hlahol. Aspoň něco. No, takový trošku zoufalé, ale chápu po tom kopci, co jsme prošli. A mám je. Zadní voj, roj. Nezapomeň, ono to sice bude sekundu po sobě, ale jinak jsme ušli dalších 5 kilometrů. Kdyby diváci nevěděli. Zdrhají mi z dělové cesty. Je tady krásně, že se podíváme na druhou stranu, když už tady jsme. No to je krása. Šustí. To je vzeno. Osamocen, osyřen, ale spokojen. Tak, zase mi zmizeli všichni. To už je tady začíná být pravidlem teda. Vidím, že nikoho nevidím. Bíháš do závěru. Výborný. Pojď, neboj se. Pěkně, aby tam žluté pozadí, ty seš rošťák. No dobře. Já si tě zase někde urvu. A je mi jasný. Modré, bílé mrakují lehonký věci, s nimi hraje. A s nimi dálné kraje. No. Zůstal jsem evidentně v té správné skupině. Mám tady romantiku, poezii. Musíme zpomalit, nebudeme říkat proč, že? Zasvěcení vědí. Co pak to tam dole máme? Nic. Dole prostě není vůbec nic.
Dítě mizí v dáli. Nějaký chodníček nám tu vytesali. Na mě se nezabít. Ejhle civilizace, jaká to příjemná cesta. Jak jsme si uměli nadělit krásnou cestu na 50, co? Něco zajímavého ve starých splavech. Vejde se mi tam celý. No, skoro. Jitka kouká v úžasu. S otevřenou pusou, že? Nechtějí na nás počkat, dacánci. Zase zdrhli. Taky. To ne, já myslím, že už nás dobíhá. To je nějaká lodíčka. Ty brďo, my se tady můžeme uhnat. Uhnat se můžeme a oni si zatím uhnali 10. No to snad ani moc ne, no. Tak co? To bude rostit někde v přírodě. To je památka. Přírody. Tam nám má nějaká... Kde ty ses tady vyvrbil? Spáleniště všechno. Tak to ještě jdi. No, postavil tam kopec. Prosím vás, jsme aspoň na 15. kilometru. Ví to někdo? To? Jsme aspoň na 15. kilometru. 17. bych to povolal. Bychom měli být dál. Myslím, že spali byly 21, do 3 24, bez 2 20 co, žádná 21. Ale si trochu vymýšlím asi. Prostě jedu. To jsme pochopili hned do té první mapy, že si trochu vymýšlíš. Jasně. To se bylo dobře, takový to. Tak se ní zatím No. vezli. Jak ukazoval Telefon. Tak jo, čauča. YouTube. Juju. Všechno bude. Takže náš honič. A my honící se. Jo, a my uhnaný. A my uhnáme. No, vy jste hrozný chudáci. No, my jsme tady úplně. Pošli to dál, Petře. 7 statečných a kameraman jsem to vyhodnotil. Já tam totiž nikoho jiného nemám. Tam ty se pasuješ. Počkej. Statečný. Ne, počkej, já si tam natáčím to ptáka tamhle na zdi. A tady je ten hodněnej kameraman. To je ten nestatečný kameraman. A zase jdou. Se spadl ze schodku, ty vole. A jdou. Jdou, kucí jdou. Jsem se ztratil. Je 2 hodinky, no. Nechtějí mi to potvrdit, ale určitě už jdeme víc jak 20. kilometr, co? Určitě, Stričku. určitě. Jde o to, odkud to počítáš. No od startu. Tak to nevím. Skrnka. Víš, jasně. Skrnka, no už máme dneska svou okolích 75. Hezký pokus. Váček. A už to zase začíná. Už mi zase zdrhají. Nešťastníci. Kecám, já jsem nešťastný. Víte, jak se poznají kamarádi? Děti nechají láhev a utečou. Že ztrácej. Kde seš? Tady seš.
Znáte ten seriál Ztracení? To je další díl tohle. My jsme tady, teď jenom to bude vidět. Už je to. Tam jdeš. Z obrazu. Pod obraz. A vyšel z lesa a zúčastnil se. To už se bral, co našel. Mám. Ze předu. Kohokoliv. Já už těch zadků mám plný oko. A už jsem zase. A že o tom mluvím. Říká se na stávka. No, to je zima ještě. To je už celá. Bude. Jitko, ty tam máš teplotu venkovní na hodinkách. No, ale ne. Ale to je. Chybal tak do 15. Já můžu ti říct zápas, nic Jo, jasně. Můžu ti říct, že dneska sobu. Jo, to jak je dobrý. No teploty je základ. Jsi trochu zapřán, ale tu třetí jsme otevřeli, dali jsme si každý dec. A ještě půlka. Tak zase šel. Tohle to fakt nechá. Už, děkuji. Už jí to ukáplo. Nudle až ke kolenům. Vidím nějakýho trpaslíka. Ty brďo, to je úroda. Kde je Vrbaň? Je tamhle. Azore! Azore! Již holky, kam jdete? No, to vám děkuju. To je povzbudivé. Ahoj. Již teď mi zajelo malém auto. Ty brjo, že jsem s něma nesel do toho auta. To je nespravedlivý. Já chci taky. Ty vole. To je. Jo, jo, je nás málo. Bacha na příkop. Bacha na příkop. Vidím, cítím. Hej, hajzli. Už vás nechci do svého filmu. Ať je Šantán na 30. kolik pátem? Jo, 35. 31, každopádně jsme za polovinou. No, to bych rád zdůraznil. Počkej, to bych čekal do 25, že budeme za polovinou, ne? Co? No. No, Teď už ale jsme za polovinou. kde je avizovaných 55 km? V Krntku. 35 a 29 mi nějak nedává. Já no ty když. Já si jezdím. Já. Zkusil jsem ti vlejít do oka, ale zastavili mi brýle. To. Už je to tady. No. Něco jsme už ušli. Do Šantánu jsme došli. Hledám, kde je napsáno Šantán. Je támhle. Ježíš, na Pavla zasvítilo, takže musím to vzít od Adama. Aby potenciální divák amatér pochopil, proč to dělám. Modro. A to byl ten důvod. Divák nezúčastněný, ty. Proti běžným divákům profesionálním.
tak se nám to bezdězí. Končí civilizace, říkali kucí a ti vědí. A nastává boj o holý život. Podzim. Redakce Centris Romantika. Šustot. Tam se začal radovat, že ti dochází baterky a už vlastně mobil. No. Musíš vydržet ještě 82 minut. 31, 24, 55. Kucí počítají. Prostě je to vymalovat. 35. kilometr, řekl Peťák. A tomu věřím. To jako mě nevěříš nebo co, jo? Ty jsi to neřekl. Pak jako cesta je to dobrá vedle toho pole. Bomba. To pole, to začne trochu sněhovat. Louka začne trochu vlhnout. A A zase jsme v bažině podkování, to už známe. pak oceníme kvality bohosvětových vod. Jo, hele, filmuju tě, jak fotíš. To krásný údolí. No jo, to je. A co nám zbývá? Toto. Vidíš? No vidíš, no. To je dobrý. Asi se klátí. A trošku se kládá. Takže jsem to nebyl já, ne? Já potřebuji očistit svoje jméno, chápeš? Ne, já myslím, že jsi to nebyl ty, no. Já se zase přitám. Tak něco zhledám na těm. Na prdlně. Už je tady. Spokojený. To je krásný záběr. Není člověk, sebe. Tam mám. Tak to ještě jí. Souboj zoomů. Souboj zoomů. Tak to stačí kupy. Kluci jsou plní sil, teda kluci a děvče. Kluci a jak to mám říct? Jo, ale klíčový momenty nenatočíte. Ježíš, tak nemůžu být furt jako, víš co, našponovaný. Můžeš být ten zůží reportér. Oddělávej. Kde jsem vzal? Tu jsem vzal. Au, do pytle, 5. Kde pak je máme? No jo. Tak ještě tohle nám zbývá. A pak ještě další kolik? 17, ne? Aby, tak 23. Ten je štve dneska. Ten je prdí. Aby kluci vleli optimismus došel. Hej, kvůli telefonátům nestíhám ani natáčet. To je provoz tý ploučný, to je hrozný. Co je fotbálek? No asi za něma nepůjdu, počkám, co se z toho vyvrbí. Asi za něma půjdu. No jo, to by byla tragická chyba je neposlechnout. Trošku se nám zaběhli. Tady mě vedou člověče nějakým koncem vesnice. Co to tady nevidím? Naopak. Od vesnice je daleko. Další vesnice netuším, kde je. A kamarádi stále šlapou.
Jídlo, to je servis. Řízečky, no to je, tak já teda počítat. To teď je vedle. Vše plno. Asi někdo roku? Ti to říkám celou dobu. Mám ještě hodně místa. Asi já. Ne, od tebe nechci. Od něho lidí. Tak jo. Byla to fakt vypadá jako... Pravý ruský kraj. Jsou tam pravky na ty, aby to měl plný, protože to nedal tam bez lahve. Konečně přišel Voko. Ty brďo, teď se tady nedá vůbec chodit. Co to je za terén? La Riha jsem chtěl říct. No dávej, dávej. No, dávám, co nohy dávaj. Makej. Hezky. Atraktivní záběr. Budeš mít první místo. Nemůžu, já. Musíš. Jde to stuha. No jo, kopeček. Netrénovaní synci ti to nemůžou zvládnout. A je to tu. Jsou tu. Sami auta tady jedou. Jinak líny jsou velmi dlouhé, tak dlouhé, že ani Peťáka nedokážu doběhnout. A už nám tady taky něco svítí. Kde to je? Ála v mlze. Ty brďo. Mě říká Peťák, to je psycho ta mlha. Každý jednu stranu, kdyby náhodou jel vlak, tak se budou kluci varovat. Taky pěkná, ne? Musím využít poslední zbytky světla. Už jsem taky nametený, nebo co? Mlha a Peťák. Poslední fascinující záběry